Čaute lidi, dneska jsme tu už konečně u 6. dílu Mine Battle. No a slibovali jsme, že to bude 3 versus 3, ale chybí nám jeden hráč, ale už jsme to chtěli narychlo natočit. No a takže je to 2 versus 1. Trollnas je král. No, takže Trollnas je král a já s Ganem jsme první útočníci a jsme taky v modrém týmu a Svejmart s Saladinem je v červeném týmu. Pozdravte. Čaute. No, OK, a vymysleli jsme to tak, a vypli jsme, bože, pletete mě. Vymysleli jsme to tak, že budou si volat jenom určité týmy, takže uslyšíte jenom nás a tohle bylo jenom na pozdrav. Já to potom samozřejmě vystříhnu. No a takže my bychom se do toho mohli pustit a vy už se můžete odpojit. Vy 3, 4. 3. Nauč se počítat, je to základní počet, bože. No takže s Bohem halaní, tohle jsou mi poslední slova. S Bohem halane. Já se rozloučím. Pávňočku. No dobrý, Svejmart nebo Saladin, jste tu? Ne? Dobrý, OK, takže jsme tu sami. Takže... Kdyby jsme, kouknu se. Jsme. OK, takže já to teďka odpočítám v chatu a 3, 2, 1, teď. OK, jdeme do toho. Křesadlo, TNTčka, mečík, čík. OK. A fakt se omlouváme za to, že to není 3 versus 3, ale už jsme to chtěli narychlo natočit, protože už jsme s tím dlouho čarovali. Dobré, pojď, musíme ho zabít jako první. Jo, OK, jo, cíl této hry je, že musí ten tým, který ho první zabije, krále, Trollnase, tak ten vyhrává. A jinak jsme i proti sobě s červenýma, to už jste asi zjistili. Hrad je uzavřený, proto máme TNTčka, už jsme se do něho dostali i s králem. Okay. Tak. Tam, rychle. A už ničí, už slyším jak ničí. A kde jsou, nevíš? Nevím, rychle na něho. Dobrý, ale... Tady pojďme vlát. Jo, už jdu. Měl tam i do tebe, au. OK, Saladin! Tak my jsme mrtví. Ne, nejsme. Ještě ne, ještě jo. Ne, No, tak jsi mrtvý, nebo nejsi mrtvý? Už jsem umřel. Já jsem měl strašný lagy. Nevím, čím to je poslední dobou lidi, ale co už. Takže teďka se jde rozhodující fight. Sorry za ty lagy, nevím, mám něco s počítačem. Musím si to vyčistit. OK. Tak. Ale jsi taky zgebnul, no tak teď jdeme monitorovat ten hradník. Tak já jdu monitorovat, jak říká Gun. A mám podělané textury. Žije ještě král? Jo, žije. Šumí tam na sebe z dola a z hora. Ej. Tak mě láká prostě si to znova oplít. A rozmrdat je tam. A tak je to taky. Jo, ale... Tak pojď. OK. Máme si jen koženou zbroj, nebudem to barvit. Kameny menčík do ruky. To je dřevěný. Lidi, tohle nikomu neříkejte. Je to prostě Jackass. Ne, kecám. No. Tak. Na ně. To jebe mě tam. Dělej. Počkej na mě, počkej.
Ty oni ho zabijou, než ty se tady vysereš. No, vidíš to, tak Ne, super. počkej. Pojď, utíkej, dělej. Tak, jdeme na ně. No, už jsou u něho, trvalo ti to moc dlouho. Tarada, tarada, ta, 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 Tu, di, di, di. tarada. Nananí, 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 A nej, no, to tady, je mrtvý, tralala, spadl jsem do díry, kurva, my tohle vypípáš. Neumím to. Sakra. Dobrý. Hej! To je hajzel. Kill Seymart. Aha, já zabil jsem sebe. Fuck. To nejde. Dobře, Uděláme to aby jsme to jednoduše. úplně dokončili. Ha, ne, co? Já ho nemůžu zabít? TF. Tak zabijeme krále. Maria, co to tam ten troll naspíše za voloviny? Nevím, nezabil sakra mě lák, ty vole, ne? Co? Trošku si prečítujem. No, oni už se přečítovali. Švejkač mu dal... Švejkač mu dal ten diamantový meč Saladinový. No. My končíme. A tentokrát řekl bych, že vyhrál král, protože... No, už to byla prostě jasná výhra na straně krále. A... No, takže... Tohle byl 6. díl, pokud se vám to nelíbilo, jakože že tu jsme jenom 2 v 2 v 1, tak řekněte, my ten 3 v 3 potom klidně ještě uděláme, pokud si řeknete. No a to by bylo asi všechno k prvnímu dílu a nazdar, Gunslayere. Takže teda ještě bych řekl, vyhrál král. Ano, vyhrál král, protože už bylo 100% jasné, že bychom vyhráli, ale tak my jsme jako tady domácí, takže my nebudeme strapňovat hostíky, takže jsme je nechali, jako, už to prostě bylo jasné, tak jsme to nechali královi. Ano, je konec. No, To tak, stihl nakonec. Gunslayere, pozdrav, S Bohem ľudia. jo. Čusák, hnusák, ne, kecám. Copyright! Knedlík To říká zase- babřík. Pustil?